Takže čau, dnes to bude DIY a budeme barvit tuhletu chobotničku. Nejdřív jsme si zalepili oči a mašličku izolepou a potom si připravíme akrylovou barvu, bílou, tempery barevný, a štětec. Takže teď celou chobotnici nabarvíme na bílo, kromě očí a mašličky. Odlepíme izolepu z mašle a jdeme ji nabarvit. Vezmeme si 3 libovolné barvy, které se nám líbí. Nabarvili jsme mašly a spodní části chapadel. A takhle to teda ze spoda vypadá. Doufám, že se vám dnešní DIY líbil, takže čau!